Něco o moři povídal. To je výzva teda, no. Jo, to je nebe, ty krásu. Ty řady tam, já to snad normálně odlítnu, ty vole. Kolik je hodin vůbec? Jo, 13, jo, něco. To by ještě šlo. A teď. Teď. Jenomže ten padák, vole, aby se nezřítil, vole. To je brutál, vole. Tak už vím, proč tam byl tak mocný klesák, vole, protože tady je fakt jako mocný stoupák, ty vole. Ty vole, jaký mračoun nade mnou. Tam je další, vole. Učmeloun, vole, tak když se mě rozpadne, tak to tam pošlu, no. Do Polska, vole. Já si přeskočilo normálně, vole. Fantomas! Možná bych tam dal fakt plnou, ty vole, ale tady to fakt padá, ty vole. Jo, to normálně ten padák šel dopředu. No to je 6, 8, ty vole. Máme ty vzadu, ty jsou v hajzlu teda, ty teda jako... Se to zavírá, vole. To je normálně, když tě zavřou, vole, do mrazáku, ty vole. To je neuvěřitelný, ty vole, 2,6, vole, nad zemí. To je výška jako kráva. Si nevím, no, teď to je takové neurčité. Tam jako tam to, co tam, že jo, tam to je blbost. Tady jsou velký města, tak tam, no. Tady jsem, tyho, za Krkonošema. Tam je Sněžka. To jde na zem, ty vole, úplně brutálně. Máme ten stín, toto světlo to už asi nedoletím a všechno rozklad, no. Ale tamhle je to, ty vole, nějaký pták, ty vole. Ale počkej. Ale tyjo, takovou dobu jsem tam neměl vůbec nic, ani flokat, ty vole. Se rozpadlo, tyjo, všechno, tak tohle to už asi nebude jednoduchý, vole. Stopovat na dálnici, vole. Policajty tak možná, vole. Káně, vole. Já tam snad pod něj poletím, ty vole. Taká jednička, ty vole.
právě to napal tamhle, já už se tady s tím zdržovat nebudu. Ale ještě to furt pípá, tyjo, to jede furt, tyjo. Když to vidím, vole, tak jsem možná v té jedničce měl zůstat, vole. Já už tý základně nevěřím normálně. Taková rozcupovaná, vole, teď tady zrovna něco mám, vole. A opět vidím, jak se mu stekat, až tam dolítnou, tam nic nebude, tyjo. No to sílí, no nekecej, tyjo, 1,8, ty vole, to už mám ten litr nad zemí. To by šlo. Tady to malinko takhle protáhni, ale jenom malinko. A už teď. A stavím na to. Postrádá smysl. Nade mnou je větroj. O hodně vejš teda. No jestli mě tam to nezvedne ten píčmelon, ty vole, tak teda tyhle si nevím jako. Hej, on pouští vodu normálně. Cože? To je síla, tyjo. Ještě by se tady mohl udělat nějaký mrak, abych 100 kg doletěl, ty vole. 20 km ještě potřebuju. Já jsem si říkal, pod tím větroněm to bude víc, ani hovno, vole. Dostředit. Tak, a už to toč. Ten návrat bude jako hodně zajímavý, tak když už ty vole, tak aspoň to za to stojí, ty vole. Pracně vydobitá vejška, ty tady propálíš, vole, k nějakému mraku, který doví, jestli funguje, že? Máme to? A teď jako budu dělat tady co s těma lesama před sebou. 90 km, ty vole. No 2300 a 2200 nad zemí, tady fakt nízko zem. A jo, šlapej. Mrak je dobrý tam. A půl, 99,9, 100, je to tam, je to tam, ty vole, tak tenhle ten sen mě splnila až 2 lajna, ty vole, to je uťafnutý mrak, ty vole, to je mazec, ty vole, myslím si, že bude po smrti, až tam dolítu, ale musí být dobrá masa vzduchu, co tam stoupe, ty vole. Ne, tady to vypadá dobře, jako, tady to vypadá jako že civilizace, no, tohle jsou fakt jako obrovský vlastně. Teď už to vypadá, že poletím do Modra, no. To je rozklad tam, to všechno. Tohle je hezký. To je jako, to už budou asi jenom ojedinělé případy. Když by tady vybouchla přede mnou nějaká taková atomovka 60 km/h a letím jen na 20-30, tyjo. Baník, vole. No, v sedačce mám jeden krajíc chleba a jednu konzervu s rybičkama, vole. To je asi tak celý, co mám, tyjo. Strašně hladový žalby, vole. Mně se líbí ten klouzák, tyjo. Prostě jedna kurty, vole, to tam lítá, vole, mezi 30, 40, 50, 90. Skoro se to rozhoduje, jestli to nemá začít pípat, tyjo. To je boží, tyjo. Ten doklus je boží. No, v okolích nevím nic teda, no. A stopovat na dálnici to úplně asi nejde. Tam nějaká elektrárna.
120 km. Já tam město možná i doletím, ty vole, to asi jo, na začátek určitě. Klidně bych se ještě přitočil, jako. Nemám s tím problém, jako. Máme nějaký veliký město, jako tady je teda solidně zalesněný. Tak tam všude se dá různě. Tak ono ti něco fouká, takže to bude v rotorech, jo, ty malinký paseky, jo, to. Jestli tady jsou všude roviny, ale musí řešit nějaký kopce, vole, rotory za nima nic, to je bomba. Ty krávo, to ještě furt chodí. Já dělám 150, tyhle. A já fakt uletím, to bylo 140. Už mi ulej. To jsou nějaký motokáry, tyhle, ale to tady fakt všechno v lesích. Teď máš kilák, tyhle, tam musí to letět. Ježíš, zase nějaký prostor, ATZ, jo. Čus, teď jsem přistál, vole. No to vůbec nebudeš věřit, vole, já jsem uletěl 170 km. Já nevím, vůbec, já jsem teď přistál, teď jsem sednul v nějaký úplný prdeli, ale aspoň to má koleje.